Hledá superstar. Začínáme tady v Podléškové ulici ve školce. Takže pozor, jakmile na vás přijde řada, řeknete každý 2 jména. Možná, že Indiáni mají jmen více, ale nám budou stačit 2. Jméno a příjmení. Já jsem třeba Dandy, Rybka, Inka, Rybářová, James Bond. James Bond. Zkrátka, každý má 2 jména. A my, jakmile uslyšíme jméno zpěvačky nebo zpěváka, tak mu pořádně zatleskáme a zakřičíme, jo, takhle. Je to jasný, zkuste si to. A můžeme najednou takhle. No dobře, takže pozor, to bude přímo indiánský pokřik. Takže pozor, první zpěvák se jmenuje... Janáš. No počkej, máme přece 2 jména. Udělej krok dopředu. Tak. Ano. Každý má 2 jména, Indiáni taky. Jonáš Faustus. Jasně, Jonášovi zatleskáme. Ano. Tak pozor, fotbalista. Krok dopředu, aby tě všichni viděli. Tomáš Wagner. To byla paráda. A máme tady policajta. Tilman. Adam. Jasně, Adamovi ho to chcete pořádně. Je to tam. A princezny. Aneška Jesová. Aneška. Pojď sem dopředu. Tak, takhle. Tak. A teď pozor. Máme tady zpěvačku, která se jmenuje Klárka Semíginovská. Na to musíš říkat na hlas, prosím tě. Protože ten Rybka je hluchý jako poleno a ten tě neslyšel. Jaký koleno? No, ale ještě jednou, pořádně nahlas to zakřič. Klárka Semíginovská. Klárka! Zatleskáme! Kluci! Fanoušci! A pozor, máme tady nevěstu. Ano. My ji nebudeme moc odzávojovat, protože ještě není vdaná, takže ona... Ale nebo je? Jak pak se jmenuje nevěsta? Maruška Blahoutová. Maruška! Ano. Tak to je paráda. Kluci, ale pozor, musíme stát rovně. Tady, takhle, rovně, ještě, protože jste v televizi, spousta lidí má placatý televize, tak nebudete koukat do mobiláku. Tak, pozor. Teď už víme, kdo nám bude zpívat, ale nevíme, co budeme zpívat. Něco, co všichni znají, ano, aby si s námi mohli všichni zpívat. Jednu znám, hele, já to zpívám. Spadla nám pec, nikdo nám jí nespraví, starý Pecla není doma. A ten mladý, ten taky není doma. Někam šel a se na fotbal. To je jiná. No od policie, tady pan od policie říká, že to je jiná. Policajti říkají, kdo poslal tu písničku? Ať zvedne ruku. Pane policajte, jak je to tedy správně? Pecla, spadla pec. Teda, policajti jsme spletli, ještě jednou. Nikdo se vás neptal, tady policajt nám to řekne, protože co řekne policajt, to platí. Tak pane policajte, ještě jednou. Teď jsme ho popletli úplně, já se musím zeptat jinýho policajta. Simíre, prosím tě, jak to je? Poznal si tu písničku? On je z Německa. Ty jsi to poznala, princezno, tak princezi nám poradí, jak je to? Pec nám spadla, kdo pak nám jí postavil? Správně, pec nám spadla je to, každý poznal přeci. Ale pozor, když nám spadne pec, co nemůžeme dělat, když nám spadne pec? Topit. Nemůžeme topit, ukažte, jaká nám je zima, když nemůžeme topit. No teda to je zima. Pořádně se klepeme zimou. Nemůžeme ani vařit. Kdo nemůže ležet na peci? Honza. No hloupej Honza. Hloupej. Chytrý Honza nemůže ležet na peci. A koho nemůže Jaži baba strkat do pece? No jo, Jenička a Mařen. Takže je to vlastně strašně No to je smutná písnička, když takhle se pec rozbije.
Kdo by jí zaspíval smutně, hele, takhle jako, že by plakal a nazíkal a utíkal. Inko, kam jdeš? Já jdu tady za tím tatínkem. On je takovej smutnej, vy. No jo, hele. Je, děti, vidíte toho tatínka, co stojí vedle Inky? Děti, čí je to tatínek? Zvedněte všichni ruku, ať vás můžu spočítat. Jo. Aha, Hele. proto on byl tak zamyšlený. Jo, On je místní, on je tady ze zahradního města. Dejte Jo, rychle jo. ruce dál, nebo bude mít váš tatínek průšvih. Že tu nemáte manželku. No jo, ale tatínko, ale... Teď to vám bude zase dobře plakat. Ano, ano.